Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Lyžovat na Olešnicko. Konec zahálky. Dneska si společně uděláme pořádný sportovní den. Vyrazili jsme totiž do Olešnice na Blanensku a ta nabízí hned několik možností k zimním radovánkám. Budeme sjezdovat, budeme běžkovat, jaký by to byl výlet bez historie a večer si dáme bowling. My sem vyrážíme na celý víkend. Ubytujeme se v hotýlku Závrší přímo na náměstí. Dobrý den. Já jsem Anička, měla bych tady mít ubytování objednané. Ano, máme tady pro vás nachystán apartma s rohovou vanou, tak abyste byla plně spokojená. Kde to je, prosím vás? Druhé patro. Výborná, ale teď nás čeká sjezdovka. Ski areál Olešnice je na kraji městečka. Sjezdovka měří půl kilometru. Jezdí tu poma i kotva. Sympatické je i večerní lyžování. A děti tu můžete přihlásit do lyžařské školičky. Přišla půjčit lyže. Tak v tom případě se posadíte, vyzujete, zkusíte si boty, které vám půjčíme. Dobře, dobře, mám nohu. To nebudu říkat. 42 odhaduju. Jo, 42. Veme modrý dinastáry, budou slečně pasovat bundě. Ano, ano. Postaví se nám. Tak, a od brady dolů. To znamená, můžou být nižší. Lyže dáme na pong a budeme zkoušet. Půjčovné na den nestojí moc. Nachystejte si ale občanku nebo větší peníze jako zálohu. Tady okolo níž, proč už dávno nalyžuješ? No já nevidím navrch a nevím, jak je to dlouhý a mám trošku strach. Tak dlouhý je to 500 metrů, jak jeden vlek, tak druhý, takže můžeme vyzkoušet oba dva. Jak těžký ty sjezdovky jsou? Tak těžký, tady právě je vidět, že ta sjezdovka těžká není, proto tady většinou uvidíte, že sem chodí rodiny s malýma dětma, že není ten svah nějak náročnej, je plynulej, krásně jak od zvrchu celkově až dolů. No ale přesto, já jsem teda moc zatím nelyžovala letos ještě, tak kde si to tady můžu tak tajně zopáknout? No tak tamhle se můžeme zajít, tam je lyžařská škola, kde je mírný svah, vlastně to je ideální pro děti začínající, že no, nemají nějak prudky, je to krásně mírný, takže tam můžeme začít a odsud můžeme přejít na pomu
a odtud můžeme přejít na dvou kotlů, takže všechno krásně vyzkoušet. No a když mi bude zima? Tak se můžeme jít vozit tady do bufetu u Cezara, jak se říkám, si můžeme vozit a něco dobrýho si tady dát. No dobře, takže teďka už tartel nemám, tak jdeme na to. Svou zábavu si tady vybere prostě každý. Tak, první věc, co uděláme, tak ručičky takhle nahoru. Takhle nahoru ručičky, mazit na nožičky, co není. Super, ještě jednou nahoru. Teďka uděláme vrtulník, víš, jak dělá vrtulník? A teď si takhle zaplaveme, umíš plavat? Umíš kraula? Takhle si zaplaveme kraula. Paráda, no to je šikovná Anička. Tak. Tak a teď zkusíme něco s lyžema, jo? Zkusíme. Jednu lyži nahoru a držíme. Tak Aničko, pojď, teďka pojedeme na vleku. Tak, pěkně lyžičky nahoru. Tak, díváme se dozadu. Tak, pěkně se chytneme, pozor na nohu, ne? A je to tady. I Mr. Tesař se někdy utne. No vidíš, že to jde. Tak Aničko, a teďka se naučíme zatáčet, jo? Tak super, budeš dělat to, co já, jo? Pojedeme, špičky k sobě, ruce na kolínka. Tak, to je ono. Super, a pomalinku to budeme rozjíždět. Tak jedeme. Ruce na kolínka, tak a usmíváme se. Tak pěkně děkuju. Není za co. Už to umím. Tak když umíš, tak šup na pomu. Čepici. Toto sviští na cvičišti. Sice to parádní. Sice jednoduchý, ale když sem vyrazíte třeba ve všední den, tak to si jdete tolikrát, kolik Alpy rozhodně ne. Za pěkné lyžování se musíme také odměnit, Ani. Po pořádné lyžovačce se samozřejmě musíme občerstvit. Tady je občerstvení u Cezara a to znamená, že to bude jistě velkolepé. No, vypadá to tady útulně a hlavně je tady teplíčko. Dobrý den. Já bych chtěla něco k jídlu, prosím vás. Tak, co si dáte? Máme languše, smažený sýr, pár rybníků, hranolky, bramboráčky. Dobře, si máme zelenou polévku. No, výborně. Tak to bych si dala zelňačku a k tomu, prosím vás, grok. Dobrý den, máte tady volno. Vlastně už nikde jinde není místo. Smetanová. A hlavně teplá.
Žádné zahálení, ještě nás čeká běžkařský okruh. Tak převlíknout a jde se na to. První část sportovního výcviku máme za sebou. Jsme na obědvaní a teď nás čekají běžecké tratě. Šahám proto do bezedného baťůšku pro sportovní vybavení. Jsme nahoru, tady už vidím běžkařské tratě. Kolik je to dohromady kilometrů na zahřátí? Tak tady na vršku máme najetech stopařem najetech tak 7-kilometrový okruh, kde se můžou běžkaři vyřádit. A jinak dál tady lesama okolí, tak těch 20 kilometrů. Spousta lidí se jezdí na běžky a vyjíždí třeba svoje vlastní trasy. Povězte, kdy vy vyjíždíte tu trať pro ty, pro nás takové méně zkušené. Tak pro vás vyjíždíme až je dostatečné sněhu, to si myslím těch 30 cm na to, aby jsme to zhutnili a ta stopa vydržela. Mm-hmm. Takže při tím a jinak to uvádíme na našich stránkách webových, kde si to můžou běžkaři najít, kdy vlastně zahajujeme sezónu pro běžkaře. Každý pravý běžkař dobře ví, že nejdůležitější je namazat. A proto vyzkoušíme, jaký máme sníh. Je bílý a studený. Proto byste neměli zapomenout sadu vosků a tuto část rozhodně nepodcenit. V případě, že byste správně nezjistili kvalitu sněhu, je dobré mít s sebou žehličku na vosk. Kondičky, mi to teda bohatě stačí. Anička bude muset mazání ještě hodně cvičit. Jsou tady měkké peřinky. Běžkařský výlet si můžete zpestřit výstupem na rozhlednu. V pěkném zimním počasí je odsud rozhled několik desítek kilometrů. Pokud nejste sportovní vytrvalci a máte rádi pestrý program, pak je Olešnice to pravé místo pro vás. Počasí se může v zimě změnit každou chvilku a tak mám pro vás teď tip na to, co dělat, když zrovna nebude úplně na lyžování. Na Radnici mají totiž na půdě takové trošku tajné muzeum. Říkají mu muzeum na půdě, ale v podstatě by to mělo být regionální vlastivědné muzeum. Jdeme tam. Pane starosto, jsme ve vašem muzeu na půdě. Povězte prvně něco o Olešnici historii. Mě vždycky zajímal dějepis. Výborně, tak to jsme dva, které zajímá dějepis, a protože já už to jsem už teďka je historickou postavou v Olešnici, tak musím říci, že ta půda je půda radnice. Ta radnice je historická, stojí tu už bezmála 250 let a měla dokonce kdysi i věžičku. Hmm. Ale pak na počátku 19. století přišel velký požár, Olešnice zažila hodně požárů a věžička nám zhořela. A my jsme ji na přelomu tisíciletí v roce 2000 obnovili a tak se stala místem, vyhlídkou pro návštěvníky našeho muzea. Mimochodem, Olešnice je historické městečko a má už skoro tisíciletou historii. Já jsem slyšela, že Olešnice měla i nějaké velmi slavné divadlo. Dokonce druhé nejstarší na Moravě. Pojďte, já vám z něho něco ukážu. Postala tato nádherná malovaná opona, která má více než 180 roků. Máte tady taky pěknou sbírku loutek, ty jsou z jaké doby? Nemůžeme říci přesně datum, kdy byly vyřezány. V každém případě jsou pamětníci, kteří tvrdí, že se těmito loutkami hrálo už po první světové válce. Doba šla samozřejmě dál, s loutkami se stále pracovalo, ale bylo je potřeba nějakým způsobem té moderní době přizpůsobit. A tak si všimneme například na louce zde vodníka,
se vydloubly očička a aby mu svítily oči, přidělali se následně žárovky. Není nad staré dobré časy. Častými návštěvníky našeho muzea bývají děti a ty se mě velmi často ptají, cože vlastně tento koutek našeho muzea znamená. Moje otázka pro děti vždycky zní, máte doma automatickou pračku? Samozřejmě 100% odpověď, máme doma automatickou pračku. A tak já jim přijdu a říkám, podívejte se, tak takto prali vaše babičky a prababičky. Valcha, mramorová, dřevěná nebo skleněná, k tomu standardní necky a dva velké kastroly ohřáté vody. Pozor, doba šla dál, říkám dětem, a přesuneme se k tomuto zajímavému přístroji. Je to poloautomatická pračka, poválečná, kdy bylo málo elektriky, to znamená, že mechanické praní bylo nutné, nicméně místo valchy už dneska máme prádlo vevnitř bubnu, zavřeme a touto pákou, podobně jako k tomu bylo u valchy, se prádlo vypralo. A to není všecko. V Olešnickém muzeu si můžete připomenout starou výrobu másla, přečíst historické knihy, obdivovat pradávné uniformy nebo si zavzpomínat u celuloidových filmů. Taky nemá namazáno. No a tenhle evidentně použil žehličku. Čas nás tlačí a bříška taky. Čeká nás večeře. Dobrý večer. Jak jste se měla? No, dobrý to bylo, ale mám strašný hlad, hlavně rychle, tak mi něco doporučte. Olešnickou rozhlednu? No, výborně, super. A jedno pivo, prosím. My se samozřejmě půjdeme podívat do kuchyně a nenecháme si naservírovat jen tak něco. Tak tohleto je přesně to jídlo, které si za celodenní sportovní dřinu určitě zasloužíte. Akorát je toho totiž hodně. Mňam. V hotelu Závrší si můžete udělat malou olympiádu i večer. Mají tu fotbálek i šipky. Když vás pojede větší skupinka, můžete být sami v salonku a pokud máte děti, určitě ocení dětský koutek. My ale se sportem ještě nekončíme. V suterénu mají na Závrší totiž dvě bowlingové dráhy. Dobrý den, chcete si zahrát? No, určitě, ráda. Ale jen tady v těch botech. Aha, ale já jiný nemám. Já vám učím. No, výborně. 1,40. Bude, to bude. Hraješ a skoro bys zapomněla na opáčko. Dneska jsme přece společně vyrazili lyžovat na Olešnicko. Nejprve jsme se ubytovali ve zdejším hotelu Závrší, pak jsme vyrazili na sjezdovky, přímo na svahu jsme si dali malý obídek, potom hurá do Běžkařského a na trať. Ukázala jsem vám také malé muzeum, dali jsme si dobrou večeři a teď si dělám takový turnaj bowlingu. Sem do Olešnice se ale určitě ještě jednou vrátíme na kole, protože v létě je to tady ráj cykloturistiky. Na sjezdovce vyzkoušíme terénní káry, travní koloběžky nebo třeba lukostřelbu. A já tady zatím budu trénovat bowling. Zůstávám na víkend, aby se mějte pěkně. Pěkně, asi půjdu taky trénovat. Kam jedeš?